Všechny postavy a události jsou vymyšlené, v pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Thank you.
prdeli, na co čekáš, to je pičus. Ty debile. Thank you.
try? Does it take your breath away? And you feel yourself suffocating? Greg? Greg?
Thank you.
ta čuráka, ty hovado. I'm gonna go to the hospital.
Ty, šuráku, já ty krávo dostrám!